večer, vítejte na pravidelné po zápasové tiskové konferenci, jako vždy hodnotí nejdříve trenér hostů, tak já poprosím na obecný zápasu. Jsme měli za sebou těžkou sérii, jsme hráli teď čtvrtý utkání o den. A proto jsme se rozhodli, že přejedeme o den dřív. Vedení nám to umožnilo a ukázalo se to jako velmi dobrý rozhodnutí, protože hráči dneska od začátku toho utkání pracovali na 100%. Plnili ten herní plán, který jsme si dali. Dařilo se nám střelit první branka, která nám samozřejmě pomohla. A obětavým týmovým výkonem, podpořeným výborným Filipem Novotným v bráně, který se vrátil, a hat-trickem v oslabení našeho kapitána Tomáše Modráčka. Tak jsme dneska získali velmi cenný 3 body s výborným soupeřem, který byl nebezpečný po celý utkání. Viděli jsme, že má výborné přesilovky, to se ukázalo, ale dokázali jsme to zvládnout a říkám pro nás velmi cenný 3 body. Děkuju. Jaroslav Modrý a jeho hodnocení. Byl dobrý utkání, samozřejmě pomohl ten gól, budal sebevědomí a nám trvalo strašně dlouho, než jsme se dostali k nějakým kontaktním gólu. No, jsme měli dobrý šance, 2 minuty dokonce druhé třetiny jsme měli velkou šanci, tam, kdybychom dali gól, tak by se možná k naši kluci sklidnili. No, a vždycky jsme trhali za kratší konec, Balčan v soupoři vítězství a musíme se připravit na další utkání. Děkuju, prostor pro vaše dotazy, pokud někdo má. Jirka Novotný, nebyl dneska na utkání z důvodu, že má musel vyřizovat nějaké osobní věci. Ještě nějaký dotaz? Měl tam mohla být trošku cítit na vám, po tom těžkém zápase ve Spartakově, že ten program je náročný, že na to nejezdil na skopolit? Vůbec ne, teď jsme profesionální sportovci, to nemělo s mnou nic společného, emotivně možná, že jsme byli nahoře z té Sparty, že se nám povedlo utkání proti velice kvalitním soupeři a měli jsme dobrý výsledek, tak někdy v těch hlavách si myslím, že to bude samo, ale přišel soupeř, který je desperate, který ty orejou o živobytí, prostě o žití v té soutěži a když se ukázalo, každý střídání jdou prostě na doraz a my to musíme srovnat, to nasazení, tu bojovnost a když to nesrovnáš, tak ten talent tě dostane jenom někam, ale bez té bojovnosti a nasazení a fyzičnou, to je těžko potom se tohle srovnávat s takovým soupeřem, který sem přijede prostě bojovat, to musíme vyrovnat. Nám se to nepovedlo až později, ale už oni měli nahráno.